Dobrý den, pane Středulo. Co vás poslední dobou nejvíc štve? Dobrý den, pane Turku, a děkuji za pozvání. No, popravdě, přezírání problémů lidí a firem ze strany vlády. Musím říct, že to považuji za něco neuvěřitelného. Myslel jsem si, že v době, kdy máme krizi a kdy vlády řídí zemi, tak jsou schopni vnímat i to, jak se lidem daří. Ale bohužel to, co se teď děje, obrovské navýšení cen, nerespektování toho, že člověk musí taky žít a slušně žít, další návrhy, které znamenají zhoršení života lidí, tak se obávám, že se nám tady vytvářejí dvě Česka. Jedno Česko pro chudé, chudší a potom pro ty bohaté, nebo chcete-li bohatší. A to neprospívá ani těm dvěma skupinám, ale bohužel se takto společnost rozděluje. To mi teď opravdu ale hodně štve. A naopak, co vám dělá poslední dobou velkou radost? Jsem jenom člověk a jsou to mnohdy takové ty malé věci, ale přesto důležité. Je to moje rodina, syn a děti, kterým se daří. Sice ten nejmenší ještě ve škole, takže to jsou takové klasické problémy, jako člověk má, ale v zásadě je zdravý a je to prostě takový ten rodinný miláček. Co ale jsou taky věci, které mě teď potěšily poslední dobou, je, že jsem měl možnost potkat se s člověkem, o němž jsem si nemyslel, že ho někdy v životě potkám. A znal jsem už jeho otce, jen z vyprávění a z fotografií, a to je syn Břetislava Engeho, automobilového závodníka Tomáš Enge. A navíc já jsem měl takový dětský sen. Věřím, že takové sny mají všichni. Ale ten můj byl, že se svezu v závodním rallyovém autě. A mi se to podařilo. Dokonce v nádherné Škodě R5, a to byl teda zážitek obrovitý. Já jsem si to prostě užil, vzpomínám na to, mám to v mysli a musím říct, že Tomáš Enge je skvělý chlapík, vynikající sportovec a moc mu přeju, aby se mu všechno dařilo, co je před ním. A ještě jsem měl bonus navíc. Potkal jsem nového mladého závodníka Zeisse, který teď nastupuje a pojede v továrním týmu Rally Monte Carlo. Takže prostě mě obyčejnému klukovi s obyčejným snem se naplnil a já jsem tomu nesmírně šťastný a těším se, že se to bude dařit i do budoucna. Co je pro vás nejdůležitější ve vašem životě? Myslím si, že je to spokojenost lidí, se kterými žijí, to znamená s mou rodinou, a to věřím, že je. Moje paní mi to teď vrátila nádherným způsobem zpátky při zahájení kampaně a já jsem za to nesmírně vděčný, takže přeju to každému, aby to mohl zažít jako já. Jaký státník na vás udělal největší dojem, anebo kterýho státníka máte nejraději? Já mám nejraději rakouského prezidenta van der Bellena. Je to člověk, kterého mají lidi rádi. Dali mu to najevo nejenom při volbách, ale on se mezi nimi naprosto volně pohybuje. To znamená, jede třeba tramvají, je mezi lidma, ti ho mají rádi, sdělí mu své starosti i radosti a on jim to vrací. A tak si myslím, že by měl vypadat prezident České republiky. Člověk, který je jejich, věcem rozumí, a lidi umí tak stejně pohladit, jako umí kritizovat ty, kteří dějí něco špatného. Máte i oblíbený třeba nějaký film? No mám vlastně, ale nevím, jestli taková reklama se může dělat i tady u rozhovoru, ale teď jsem si jeden oblíbil teda hodně a to je Top Gun Maverick. A má to více důvodů, jednak je to nádherná hudba, která se tam objevuje, výborné herci, ale také, nevím, zda se ví, že Tom Cruise má letadlo a to letadlo se vyrobilo v aerovodochody a létá s ním. Takže ten film, i to aranžmá a dokonce i ten hlavní hrdina je spojen s Českou republikou a to mě moc těší. Řekl byste mi, jestli máte nějaký vzor? Určitě nemám jeden vzor. Je to vždycky něco, co se mi z nějakého titulu líbí. A teď jsem samozřejmě konfrontován s tím, jak prezidenti České republiky se chovali a musím říct, že u každého z našich prezidentů od roku 89 mám něco, co bych si vzal. Takže snažím se být vnímavý. A když je něco pozitivního, rád si to ne přivlastním, ale poučím se z toho. Kdo byl vaším vzorem, když jste byl malý kluk? Pro mě to byl vždycky můj starší brácha. On je o 10 let starší a tudíž, když já měl 8, on už byl 18, takže jsem tak vždycky pohlížel, co dělá. A dokonce to byl takový vzor, že jsem si myslel, že budu dělat stejnou profesi jako on. On byl automechanik a zůstal jim, ale vždycky mezi námi bylo přátelství, nejenom jako mezi bratry, ale takové ještě silnější a to je dodnes. Takže on byl a pořád ještě je nesmírně milým vzorem. Vzpomenete si, kým jste chtěl být jako malý kluk? Když zavzpomínám, tak jedna profese byl automechanik, to mám od bratra, a druhá astronom.
To mě zaujalo, protože jsem si prožil dobu, když první český kosmonaut odstartoval do vesmíru a byl to možná nějaký takový impuls, který mě k tomu vedl. Bavila mě matematika, takže vlastně tam žádná překážka nebyla, ale zůstalo to s námi. Co byste udělali jako první, kdybyste byl zvolen prezidentem? Asi to první by bylo, že bych zamířil k mé manželce a k synovi. Potom bych asi zavolal dětem, aby věděli, co se odehrálo, ať se nepolekají, a potom bych se vypravil za maminkou, protože ta bydlí na Severní Moravě, bude jí 87 let a ta samozřejmě by se nikam nedostala, takže zajet za ní, poděkovat jí a potom bych šel na hřbitov, poklonit se památce mého táty, který mě toho spoustu v životě naučil, bez něhož bych nemohl dělat ani to, co dělám. A potom bych teprve pokračoval dál, třeba směrem k premiérovi České republiky. A co byste udělal na Pražském hradě? Představte si, že jdete s rodinou po Pražském hradě a potkáte prezidenta republiky. To vůbec není hra, tak si to představuju. A on se vás zeptá, jak se máte, jak se vám daří, a nastane úplně normální dialog. A nebo máte dítě, které sportuje, třeba běhá. Umíte si představit třeba běh Jeleným příkopem, kde cílová stanice bude třeba na druhém nádvoří Pražského hradu? Neboli chtěl bych, aby Pražský hrad žil lidma, kterým patří, občanům České republiky, ale taky těm, kteří se nám přijdou podívat. Takže pro mě Pražský hrad má být otevřen nejenom lidem, ale také myšlenkám. A to si myslím, že je to nejdůležitější. Jaké bylo vaše nejtěžší životní období? To nejtěžší se týká dětí a týká se těch nejbližších. Dětí v situacích, kdy se obáváte, jestli budou zdraví. To nechci úplně popisovat, ale má dcera se ze všech starostí dostala a mám krásné dva vnuky. A to druhé se týká nejbližší, když vám umírá táta. To opravdu není nic příjemného, ale člověk to musí zvládnout. A já jsem si od té doby říkal, že bych si moc přál, aby mé děti ve spojitosti s mým odchodem z života, abych to zvládl tak, aby bylo co nejméně bolesti a co nejvíce hezkých vzpomínek. Vzpomenete si na váš nejsložitější úkol v životě? Vzpomenu, ale týkal se více toho, jak se zavděčit vlastním rodičům, protože oni se dostali do situace, že hrozilo, že zemřu. A lékaři předpovídali, že se to stát může s velkou pravděpodobností. Měl jsem totiž zánět mozku, který bohužel nemusí vždycky dopadnout šťastně. A mý rodiče se o mě neuvěřitelným způsobem postarali, starali se ještě následných několik let a já jsem se jim mohl zavděčit třeba tím, že jsem měl na základní škole jen samé jedničky a nemělo to žádné dopady. Takže snad jsem jim to aspoň trošku vrátil. Kolik vám bylo? Bylo mi asi 8 let. Vaše nejhezčí životní období? To nejkrásnější je, když se narodili děti. U bohužel u dcery jsem být nemohl, v té době to ještě nebyla možnost, ale u obou synů jsem byl. A musím říct, že kdo má možnost to prožít, prožijte to. Protože vážit si toho, že vaše paní porodí dítě, je zdravé a oba jsou zdraví, to je něco nádherného. A já měl ještě jednu takovou příležitost, že jsem mohl právě zdravotním sestrám poděkovat za to, jak se o ně starají. Takže přeji vám, ať toto všechno můžete prožít. A kdo ne, věřte, že je to něco nádherného. Zrod nového člověka a přání, ať má krásný život. A udělat něco pro to, ať ho má, to si myslím, že je ten úkol rodičů. Pane Středolo, děkuji vám za rozhovor. Děkuji a bylo to moc příjemné a přeju vám hodně štěstí a úspěchů. Díky, já vám. Já to vždycky zopakuju, já vám vždycky řeknu také napřed, abych vám dal trošku náskok, pár vteřin, pak to na vás namířím a řeknu to. Jo, pak změním třeba kameru a tímhle způsobem takhle budeme pokračovat, než toho budeme mít dost.